Hitparáda. První ryze česká televizní rocková hitparáda. Hello, jsme rádi, že právě koukáte na nový díl TV Rock Parády a že jste s námi i v tomhle vánočním času. Ano, to jste udělali velmi dobře, že jste se na chvilku zastavili, abyste podpořili vaším hlasem vaše oblíbené rockové šílence a tím pádem se zařadili do slosování o skutečně velký balík rockových dárků. Ano, čeká vás tu vlastně 10 soutěžních vánočních koled a krásní hosté, jako například pánové Pavel a Jan ze skupiny Under the Skin. Ano, dále ale i někteří důležití jedinci z rockrepující formace Portless. Ano, pozvání také přijali Martin a Roman ze stále populárnějších Booters. Ano, ale to není všechno, protože těšit se můžete ještě i na Proteuse, hlas skupiny Dimitri. No tak takový budeme dnes a již k muzice. Dáme si Lady Kate a Inside, pátý největší počet hlasů v listopadu. Ano. Hoš, to je pro naše hosty. Zpěvák a kytarista Pavel Krbec a kytarista Honza Ševčík nás navštívili dneska jako první. Pavle a Honzo, ahoj. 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 Máme tady před sebou dvě desky. Aktuálně tedy druhou řadovou. Můžete nám říct, jak se deska jmenuje a co na ní najdeme zajímavého? Takže deska se jmenuje Planet Earth Survivors a jedná se o naši druhou řadovou desku. Poprvé v naší historii jsme se pustili do práce na koncepčním albumu, to znamená, že má celý souvislý jeden příběh. Co se týče hudební stránky, tak se jedná o, nazvali bychom to takový čistý crossover. To znamená, že se tam mísí spousta různých stylů, vlastně celá škála stylů rockové hudby. Pánové, vaše album je psaný v angličtině, skládáte v angličtině, je toho nějaký důvod? Tak konkrétní důvod úplně nemáme, ale anglická muzika nám byla vždycky blízká. Poslouchali jsme AC/DC, Metallicu, Zeppeliny, Pink Floydy, takže jazyk nám nedělal až tak problém. Dneska už je to taky celkem dostupný jazyk, učí se to ve škole, takže jasně. Ani posluchači s tím úplně už nemají problém. No a na desce jsme se snažili vyprávět příběh, který by úplně dobře možná v českém jazyce nevyzněl, takže jasně. Můžete, pánové, jmenovat nějaké koncerty, které máte v následujícím roce, na které se těšíte? Tak určitě ještě budeme hrát před Vánocema 23. prosince ve Frýdku Místku v hudebním klubu Stone. Nějaký vánoční koncert Svícenfest.
Takže se na to určitě těšíme a všechny určitě zveme. Ještě bych se vás chtěla zeptat, jaké jste měli za poslední dobu trvání kapely největší úspěchy? Můžete něco jmenovat? Úspěchy, takže je to taková zajímavá otázka, odpovídám na úspěchy naše. Pro nás určitě největší úspěch toho, že vůbec tu muziku dělat můžeme, tak jak ji děláme. Co se týče nějakých koncertních úspěchů, tak samozřejmě my ty koncerty teprve pomalu sbíráme, ale už jsme zažili být na stejném podiu jako spousta zajímavých muzikantů, třeba paní zesnulá Věra Špínarová. V 13. století jsme vystupovali a mnoho dalších. No a třeba nějaké webové stránky, kde vás najdeme? Tak určitě underdeskin.cz, určitě sledovat Facebook, underdeskin a dále pak Benzone. Tak pánové, děkuji, že jste přišli k nám do studia a já se s vámi rozloučím s Vianským Mokem. Děkujem. Prosím pěkně. Prosím. Díky. Under the Skin, tak se jmenuje nový klip skupiny Under the Skin, tak se pojďme na něj čumnout, třeba se vám dostane pod kůži. Jo a potom hned jedeme novinku od Dr. PP, je to taková fitkoidní se spoustou známých osobností, no však uvidíte, když čumnete. Tak zatím. Taky, tricáky, koko.
kokosáče, picáky, tricáky, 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 kokosáče. A přijít a za pomoci kreatinu mám svou pěst jako kladivo na kovadlinu, stretch a bench a doplňovat energii, sacharidy, bílkoviny, suplementy, vitamíny. Bolest je pro mě nepodstatná, miluju bolest, nejdeme do divadla, miluju bolest, kdo si potrpí na tituly, rozsekám ho na atomy a molekuly. Nápoj jontový si dám, je to hotový. Picáky, tricáky, kokosáče, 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 picáky, tricáky, kokosáče. Naším druhým hostem je zpěvák Krištof Michal, skupina Portless. Krištofe, vítej v TV Rock Parádě. Vítám, děkuji moc. Hele, vaše nový album dostalo, co tady vidíme, dostalo název Back. Znamená to snad jakože návrat k hudebním kořenům kapely? No možná v nějakém smyslu taky, no. Spíš to bylo původně myšlený jako... Jak takový to Schwarzeneggerovský, I'll be back. Jo, dobře. Tak nám se povedlo udělat album, ze kterého máme strašnou radost a až jako dětsky si... To užíváš. Až takovou tu dětskou jako radost, tak máme pocit, že jsme se jako vrátili. No. Vy jste přizvali ke spolupráci Henryho D, což je skvělý rapper. Jak jste k němu přišli, nebo spíš objevil on vás jako kapelu? Já myslím, že Renda ho objevil na základě nějaký spolupráce, nějakého hudebního projektu, který dělal, to ani nesouviselo s kapelou. A před těmi 4 rokama, když jsme vznikli vlastně jako značka Portless, udělali jsme rychle první desku, jak ho Renda přizval na spolupráci jakoby na jednu písničku, ta vznikla. Tak začalo se nám líbit víc a víc, začali jsme ho vozit na živý koncerty a vlastně to vzniklo obráceně, že on s náma začal hrát naživo, ani jsme neměli svoje pecky pořádně. A tohle album je vlastně výsledkem toho živého hraní, dvouletého nebo něco takového, celkem logicky. Jak jste si užívali křty tady toho alba? Protože já jsem koukal na net a všude jste měli vyprodáno. No, nevím, jestli to tak říct. A já bych to tak řekl, no, jasně. Protože to tak je. Prostě. No je to pravda. Ale my jsme křtili ve městech, kde jsme se narodili. Záměrně. Já nevím, jestli to byl záměr, ale nějak to tak vyšlo, jako náhodou to vyšlo, jako Praha, Brno, Nový Jičín, kam jsme teda nedojeli, bylo Henryho, do Henryho Zambie, tam bohužel. To by bylo tím, jako docela složitý. Ale ty křty byly úžasný, hrozně se jako povedly vlastně všechny tři, ani jeden bych jako nevyzdvihoval, myslím, že všude, kde lidi došli v těch třech místech, tak velká spokojenost a my jsme byli nadšený. No. Už se ví, co se bude dít dál teďko okolo Portless, už jsou nějaký jasný datumy letních festivalů na příští rok? Jasně, předomluvených je spousta věcí. A s velkou pravděpodobností budeme příští rok vydávat další nějakou dlouhohrající krátkou desku. Tak jako byla tahle ta Back. Tak jakmile budeme mít 5 dobrých písniček, tak s ní pojeme ven zase nějakou formou. Takže předpokládá se, že před příštím létem, ještě než pojedeme to léto a ty festivaly, tak by mohlo být další maxi album single, a, nebo tak a s Henrym zase předpokládáme zase určitě. Krištofe, nemáš žízeň teďko tady? Ne. Nemáš? Ne. A kdyby jsi měl žízeň, tak bych tady pro tebe měl skvělý perníček, tak
Víš, kdybys měl žízeň, tak si ho dej. Tak. Ale ne, počkej. Tak kdybys měl fakt žízeň, tak tady máš od nás jako svihanský dáreček pod stromeček. Já ti moc krát děkuju za návštěvu. Já moc děkuju. A těším se na koncerty příští rok. No, my doufáme, ať lidi přijdou a jak říkám, bude nová deska. Budeme se těšit. Díky. Čau. Vážení diváci rockeristi, teď si společně vychutnáme skvělou rock rapovou jízdu s názvem Check My Sound, to jsme tu říkali, bude to od Potles, a potom vás pozveme s Terezou na jeden parádní mejdan, ale teď už Potles. Check my sound. I don't care if you wanna be my enemy, but if you listen to the track, then you feel me. Just to make you wanna dance, don't stop me, stop me, stop me. But check my sound. Check my sound. Faces, people walking, carrying faces. Places they don't need to know. As long as the music will flow. Yeah. Yeah, you can't come through with a new track. Spitting lyrics on the mic, have a mean attack. Mo, in control, I'm Bo. Gotta let you know, Bo, class, Kevin D, rocking shit from the get-go. Popping on the endo, working on your mental. Chris and Ringo. No faking, while you play a hated Chris and Ringo. You can say what you wanna say, but you know I'm gonna play what I wanna play. Let me make you feel good that it's okay. Do it all day, but check my sound. Check my sound. Hey, I don't care if you wanna be my enemy, but if you listen to this track, then you're feeling me. Cause it makes you wanna dance, so stopping me, stopping me, stopping me. But check my sound. Check my sound. Upside down, what a trip like. What they say does not ease to know where my future will go. Get ready, Chris, let's put it out, put it out. I see faces, I see all your yeah. damn faces in here. On stage a long time, that's forever. You can say, you can say what you wanna say. Wanna say, you know I'm gonna play what I wanna play. Wanna play, but you feel good. Then it's okay. Okay. Do it all day. All day. Check my sound. Goddamn sound. Come on. Check my sound. Yeah, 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 yeah. Come on, let's have it deep from the get-go. Say, you say what you wanna say. But you know I'm gonna play what I wanna play. Let me make you feel good that it's okay. Do it all day. But check my sound. Check my sound. I don't care if you wanna be my enemy, but if you listen to this track, then you're feeling me. If it makes you wanna dance, don't suffer me, suffer me, suffer me. But check my sound. Check my sound. To byla dobře šlapající mašina Check My Sound od Portless. A teď bychom vás rádi pozvali na koncert, který se koná 21. prosince v Nové Chmelnici na Praze 3, který pořádá časopis Rock and All za podpory magistrátu města Prahy a který je vlastně prvním ze série takzvaných Family Jam, což je taková příjemná konfrontace dvou hudebních generací rodinných rockerů, což jsme tu vyhlašovali v minulém dílu. Veď. 21. prosince na Nové Chmelnici zahrají skupiny Elizabeth, to je pohromadě taťka, mamka, syn a pelmel, což je taťka a dcera, zároveň to bude i vánoční besídka časáků Rock'n'Roll a almanachu Rock History. Tak pokud ještě nic na 21. prosince nemáte, tak už nic nehledejte a přijďte. Více informací najdete na www.rockandroll.cz. A teď zpátky k hitparádě. Dáme si listopadové třetí číslo. A nebo místo, což jsou Rimortis a jejich 13. komnata. Parádní spíďárna. Teresko, ahoj. Ahoj. Ahoj.
No to je osvíjaně žení. Co novýho v prosincovém čísle Rock and All, tak to nám přišla říct šéfredaktorka časopisu Lucie Jedličková. Lucko, ahoj. Ahoj. Tak pojď nám prozradit, jaký počteníčko nás čeká teďko v prosinci v časopisu Rock and All. Bude tam třeba nějaká taková krásná exkluzivita, jako byla v minulém čísle tady s pašákem Robertem Plantem? Samozřejmě bude. Ostatně jako v každém čísle. Tentokrát se čtenáři mohou těšit na exkluzivní rozhovor s Noelem Gallagherem. Společně nahlédneme také do kuchyně Ozzyho Osborna. A mohu také prozradit, že se v redakci jednotlivě trošku odkopeme a prozradíme čtenářům, kteří muzikanti jsou podle nás přeceňovaní. Jo, dobře. Samozřejmě budou asi i recenze, že jo, na mnoho titulů našich i zahraničních. Přesně tak. Můžeme teď ještě říct, co je teď v prosincovém dílu z české rockové scény? Ano, čtenáři se mohou těšit například na Frantu Černého z Čechomoru, Horký žeslíže, Honzu Křížka, je tam toho docela dost. Chtěl bych se zeptat ještě na jednu věc, Lucko, protože Rock and All má Break, časopis, který hraje hudební extraligu. Tak to by mě teda jako zajímalo, jak může časopis hrát. Já jsem se totiž všimnul, že vevnitř vlastně v každém tom čísle posledním je návaznost na kód Music Jet. Mám tomu rozumět tak, jakože když si budu číst báječným Rock and All, že si k tomu budu moct poslouchat i muziku z Music Jetu. Přesně tak, neznamená to pouze to, že o hudební extralize píšeme, ale i to, že si čtenáři mohou speciálně vytvořený playlist každého čísla poslechnout na webu Music Jetu, což je speciální streamovací služba. Jo, takže čteme a ještě k tomu vnímáme další prožitek té muziky, o který čteme. Přesně tak. No tak, to je bomba. Ten bonus navíc. Lucko, já ti moc krát děkuju za informace, co je v prosincovém dílu, teď čerstvě. Já děkuju. V časopisu Rock and All. Ještě než se rozloučíme, tak tu mám pro tebe dáreček, jako pro všechny naše hosty. A je to vánoční balení svijanskýho pivečka. Tak. Tak to bude večírek. Ještě jednou, moc krát. Děkuju moc. Ahoj. No a my se Šupito Presto podíváme za další novinkou, kterou nám sem poslala velmi šikovná plzeňská partička Ilfish. Jejich nejnovější
A já bych to viděla, jakože zdařilý klip se jmenuje Lonely, tak přeju hezký, převážně 90-kový rokový zážitek. Hele, Terko, víš, jak jsou teďko ty Vánoce, tak mě napadla jedna taková věc. Lidi pořád jako říkají, že vlastně neví, jak ten Ježíšek vypadá, že ho nikdo nikdy neviděl. Hmm. Já myslím, že to je úplná blbost, protože hele, já třeba mám absolutně jasnou představu, jak Ježíšek vypadá. Hele. Hmm. No, normálně. No tak nám to pověz, děl nám, jak Ježíšek vypadá. No tak ale třeba, třeba by mohl vypadat, třeba takhle, jo. Dobrý, ne? A nebo, hele, nebo ještě takhle, jo. No a nebo, a to je úplná bomba, hele, nebo by mohl vypadat ještě i takhle, jo. To je bomba, ne? Je to bomba, ne? No, je to super. Je to bomba, no. Akorát já jsem, milý kusovko, myslím, že z toho trošinku poplet. Co? To jsou pro někoho takový hudební polobozy, ale ne. Aha. Však Ježíšek, protože Ježíšek vypadá takhle. No, to víš, to se občas stane, že člověk něco zmatlá. No. Tak si dáme další soutěžní klip. Co ty na to? No, tak jo. No, budou to Superman a jejich Edita. Klip, který mu jste poslali v listopadu, druhý největší počet hlasů. Tak jdem na něj. Co? No.
Toužil jsem u ní být, k jejímu oknu šel stát, aspoň jí chvíli sledovat. Teď mi v hrudi srdce silně buší, za oknem tmavý stín i ten jí sluší. Jsem jak šmírák, co chce vidět víc, šeptám spolej klic. Vidím, jak dojavka kouše, Evině rouše, z plakátu kouká Jirka do byta. Prsty do úst si dává, lačně je ochutnává, oči do kořa mám, já nejsem puritán. Superman. Druhý místo v listopadu a já už teď vítám naše další hosty, kterými jsou zpěvák Martin Šára, vlastnící Superhlas, a Roman Freisleben, vlastnící basovou kytaru značky Jolana Bass. Kluci, ahoj. Ahoj. Vaše nový album se jmenuje Na jeden den, na jednu noc. To by mě zajímalo, jak jste k tomu přišli a co to vlastně vůbec znamená. No tak, asi to není myšlený tak, jak si myslíš možná. Vlastně jmenuje se to podle písničky stejnojmenný, kterou jsme vlastně na tom albu vlastně jako umístili. A v podstatě ta věc je o tom, že na jeden den a na jednu noc se vrátit zpátky tam, kde nám bylo nejlíp. Aha. To znamená do dětství. A krásný. Kdo z vás píše hudbu, kdo z vás texty? Všimla jsem si, že muziku máte v češtině. Tak muziku víceméně dělá náš kytarista David, který tady dneska není. Pomáhám mu já taky samozřejmě. A texty píšu víceméně já. No a můžete vzpomenout třeba vaše nějaký kapelní úspěchy, které byste chtěli třeba vyzdvihnout? Tak já jsem za ten půl roku stihl teďkon akorát to dojetý turné s Traktorem. To bylo pro mě jako velký úspěch. Teď si mi vzal otázku, no, ale... Takže myslím, že Martin by k tomu měl co říct víc, no. Tak určitě to bylo turné s Dimitry, který trvalo celý rok 2015, jaro a podzim. Tak to bylo skvělý. Pak účasti na velkých festivalech, jako je Masters of Rock. Jasně. Nebo Benátská noc. A pak nějak, a určitě samozřejmě za zmínku stojí to, že jsme byli před kapela, před Uriah Heep. To bylo fajn. Tak to je skvělý. No, ve vašem novém klipu hrajou nějaký děti, tak to jsou vaši potomci, nebo co je to za děti? No, něco jsou potomci, něco jsme si vypůjčili od kamarádů, od fanoušků. Ten kluk vlastně, ten hlavní hrdina tam, tak to je syn jednoho našeho jako velkého fandy. Holka, co hraje na piano, tak to je vlastně Martinova nejstarší dcera. Mm-hmm. Já tam mám děti vzadu, co dělají prostě křoví a rámus, nepořádek po hospodě a tak. Vy jste takový usměvavý. Řekněte mi, proč se jmenujete Booters vlastně, když děláte všechno v češtině? Jako hele, booters... Jo, ale podívej se na ty boty, hele, koukej. Tak proto jako booters. Boots jsou prostě velký boty a my jsme chlapi s velkýma botama, to je celý. Ale těžko bys bylo jako kocour botách, to by mi znělo blbě, co? Jasně. Hele, kluci, tak vy s velkýma botama, tak než se teda s váma rozloučím, že mám pro vás takový rárek, tak nám řekněte, kde vás můžeme najít na internetu. Třeba nějaký webové stránky? Tak na internetu určitě... Booters.cz, to je jako základ všeho.
Potom samozřejmě Facebook, ten aktualizujeme nejvíc. Máme Instagram. YouTube kanál. Jasně, samozřejmě. YouTube kanál. No a pánové, já vám velice děkuji, že jste přišli k nám do studia. Já se s vámi chci rozloučit tady s Vianským Mokem. Díky moc. Prosím, prosím. Ať se vám daří s kapelou. Přeju hodně koncertů. No a my si teď pustíme absolutní novinku od Booters s názvem Stoupám na emocích. A potom bude následovat soutěž a taky vám práskneme, kdo vyhrál minule. Neříkej mi, že jsi nikdy nechtěl lítat. Že jsi nikdy nechtěl lítat, jen tak s duchem plus. To je touha, dá ti skvělý křídla. Když hodíš kámen, musí na zem dopadnout. Přistaň jim stát. Máme tu slíbenou soutěž, ve který bude moci vyhrát někdo z vás krásný megavánoční balíček, plný spousty krásných cen. Asi tak 20 CDček, několik triček a dalších dárků nejen od našich dnešních hostů. Dále tu vidím knihu Fenomén Argema, vinyl Megahu od Kabátu. Dále půlroční předplatné časopisu Rock and All a jako třešínku na dortu bezdráťák mikrofon Dexon. Takže když pošlete hlas vašim oblíbeným šílencům rokovým, tak se dostanete automaticky do slosovacího systému, který po ukončení hlasování vybere někoho z vás pod číslem 555. A tomu pošleme všechny uvedené dárky. Hlasujte od 1. do 12. prosince a hlasovací tabulku a další info najdete na rockparada.cz. Tak držíme palce a teď vám prozradíme, kdo vyhrál v listopadu. Že jo, Terezo? No, já to nebudu protahovat jako ty minule. Bylo to trapný, hele.
Já to dám přímo na dělohu. Ano. Listopadovou TV Rock Parádu vyhrál Motor Band, takže si tu teď pustíme jejich piják, Kde byl Bůh. A potom si to rozdáš s Dimitry a Basta. Ve jménu kříže plál, oheň, co hříchy spálil, bez viny, jak se zdá, svatí se smáli nám. Oceán potemněl, jak z pekla nabral sílu, když v troskách nářek zněl, já ztratil víru. Máme za sebou první místo v listopadu, Motor Band a jejich videoklip Kde byl Bůh. A já už tu můžu přivítat našeho posledního milého hosta, kterým není nikdo jiný než Honza Macku, alias Proteus z Dimitry. Honzo, ahoj. Ahoj, zdravím tě. Co všechno krásného se stalo okolo kapely Dimitry za poslední půl rok? Hele, dějí se toho strašný kvanta, protože díky našemu kapelníkovi Dimovi ten nás nenechá rozhodně ani chvilku vydechnout, takže furt se něco vymýšlí, furt se něco točí, furt se něco někde, což je vlastně dobře. Teď v současnosti probíhá velikánský turné společný s kapelou Komunál, Dimitry Sviany Tour 2017. Do toho před chvilinkou jsme vydali, protože se blíží 15. naše narozeniny, tak jsme vydali takový vzpomínkový dvou CD, tady takhle. Jmenuje se Reser, protože jedna z těch dvou desek je remasterovaný Neser, což byla vlastně naše první, první dlouhohrající deska. Myslím si, že snad se nikdo neurazí, když řeknu, že dneska už je to legendární deska, takže máme remasterovaný Neser a k tomu ještě druhý bonusový CDčko, kde je kompletně přetočený naše úplně to první CDčko, kde byly čtyři pecky, to se jmenalo Psycore, tak to jsme přetočili s novým zvukem, s Milošovýma bubnama. A ještě spousta různých bonusů, singlů a nevím čeho všeho. Vidíme tady ještě single, tady je jeden v angličtině. Proč jako? Máte nějaký zajíčí úmysly taky jako vyrazit ven z vaší show, která si myslím, že je v poslední době tady na území České republiky jedna z největších, aspoň tak, jak to můžu zhodnotit, když jsem vás viděl v létě na jednom nebo na dvou festivalech, je to úžasné. No, děkujeme. Spousta lidí, když jsme s tímhletím vyjeli, to je teda multisingle United We Stand, což jsou věci naše v angličtině, tak spousta lidí, jsme s tím vyjeli, tak psali, jakože furt jste tvrdili, že čeština a Dimitrický, jenom česky, že jo, a najednou tohle a zdrháte. Není to pravda. Samozřejmě Dimitry zůstávají česká kapela, jsme hrdí na svoji zemi. Ať si trhnou, víš. Ale ne, takhle, my to jako, tuhle tu věc fakt jako myslíme vážně, že jsme opravdu hrdí na jazyk svůj. Jasně, to je ale dostali jsme zkrátka nabídku na nějaký zahraniční hraní a tam to pochopitelně nejde bez angličtiny. Na co se můžeme tedy těšit příští rok? Já myslím, že pro nás nejzásadnější je hlavně náš narozeninový koncert, teda, který bude 23. v Malý sportovce, bývalá Incheba, takže 23. Malá sportovní hala, 15. Dimitry. No a pak plný léto festivalování.
Že jo. Tam je to asi pořád dokola stejný. Co natáčení vašeho nejnovějšího videoklipu, ten tu za chvilku uvidíme, jmenuje se Captain Heroin, tak to nebyla úplně asi procházka růžovým sadem, co? No, asi ona spíš ta tématika není úplně procházka růžovým sadem. My jsme se domluvili a použili jsme záběry z filmu Pico, což je vlastně příběh legendárního zpěváka Dana Horiny, že jo, tak který sice teda nebyl Captain Heroin, ale trošku něco jiného, ale i tak prostě šáhnul si na dno, co se týče drog, zároveň si šáhnul na vrchol, co se týče své kariéry, tak nějak ten život jeho byl. No a záběry z tohohle filmu jsme použili, plus jsme dotáčeli vlastně Žižkovským tunelu, ano. Kde se hodně z toho filmu odehrávalo. Byl to docela masakr, je to taková tísnivá atmosféra, ale nakonec tvrdý. K Vánocům se hodí určitě. No já myslím, že se hodí ke každému období říct, ano, si, že ano. S tvrdýma drogama není prdel. Ano, to není. Ještě takovou osobnější otázku. Ty seš v té masce prostě na koncertě tak hodinu, hodinu a půl někde, že jo? Jako když jedete z vlastní turné, tak to těm lidem dáváte. Jaký používáš potom vodičky na to, aby ta pleť byla svěží, krásná, hebká? Hele, odpověď je jednoduchá, kdybych si teď tu masku sundal, no. Tak všichni uvidíte, že moje pleť není krásná, svěží ani hebká. A dáš to? To nedám. To nemůžeš? To nemůžu. Jasně. To nemůžu. Honzo, já ti moc krát děkuju za dnešní pokec s tebou o kapele Dimitri. Děkuju za všechny dárky, které si nám sem přines. Aby si neodešel s prázdnou, tak já tu mám pro tebe taky takový dárek. Ale to, znám, to asi znám. Budeš znát, no právě, jako jasně. Takže vy jste na té úrovni, že máte i takhle jako vlastní pivo. Tak to je jedno. Děkuju. Ale víš, aby si nepřišel o ten vánoční, který tu máme pro všechny od našich kamarádů ze Svian, co jsou i vaši kamarádi. Velikánský. Tak tady máš vánoční dáreček. No děkuju. Jo. Děkuju. A ať se Dimitri daří jako být. Děkuju moc a mějte se všichni krásně. Dnešní poslední soutěžní klip se jmenuje Captain Heroin, to už jsme tu řekli, a je samozřejmě od Dimitry. Tak se pojďte podívat na slušný mazec. Yes.
Tak myslím, Teresko, že je to pro dnešek úplně všechno. Nebo snad napadá ti ještě cosi, než se s našimi milými diváky rozloučíme? No tak možná nějaká ta koleda by nebyla od věci. A napadá tě nějaká konkrétní překrásná? No a co kdybychom každý zkusili nějakou tu svoji? Ano, třeba ano. Tak kdo toť odpočítá? Třeba ty, Teres? Tak raz a dva a tři a čtyři. Máme doma jezevec a v kredenci jezevec. Na jezevci leží těžký kolejec. Po kolejci jede vlak, vyvolává velký tlak. Jezevce to tuze bolí a proto má ploché nohy. Ploché nohy, ploché nohy. Tohle ale není přece koleda. Ale Teres, když si představíš, že to ubohé zvíře má na sobě kromě kolejce ještě i vánoční ozdoby, nebo svíčky, nebo prskavky, tak věz, že je to vánoční píseň. Dobře. To mi věř. Šťastné a veselé. TV Rock Paráda. První ryze česká televizní rocková hitparáda.